Dobrý den, já jsem Vojta Stajn a dneska tady bude vánoční dárek, který jsem chystal asi nevím jak dlouho, ale máme s sebou návštěvu. Dobrý den, tady je Richard Stáce. A dneska teda budeme otvírat hodně boxů. A se tady můžu otvírat taky, pojď se mnou vedle mě a pojď otvírat taky, pojď. Budeme otvírat spolu. Tak pojď, čím chceš začít? V shopu? Mě to úplně. Tak jo. Ale otvíráš ty nebo já? Tak asi začnu já, potom ty budeš otvírat. Tak jo. 3, 2, 1, pojď. 5, sakra. Tak nic, dobře, tak pojď ty, katy. Teda, asi trošku, jo. Tak, pojď první katy. Nechce nic, tak nic. Tak, teďka já. Tak nic. Ještě ty sary pojď ty asi hodím, ale na Leona. Leon. Jo, nedávno mi padl Leon Ice Sprout. Zvláštní. Kde máš strata? Kde máš srdě? Tak, kde máš teda zoupat? 3, 2, 1. Bim! Nice. Ještě jsou vyskrýnu. Screenshot. Co bude mít na začátku? Tak. Tak jdeme na začátek a jdeme otvírat úplně od začátku. Tak. Skin, to by se hodilo mě. Tadá, skinek. Teda, že tak. Jsem za... Super. Místo, abych se tak pojď, otvíraš týka ty, pojď megabox. Okej. Okay. Pětka, sami pětky, nás se dneska nedaří lidi, už máme 4 megaboxy, polovinu máme za sebou, je to coiny, big box, nic, když jsi říkal ty? Jo. Tady bude pimpek za chvilku, pojď pimpek, pojď. Piny. To jo, zvláštní ten Frank. Tak, týka já, ty pointy, asi se nechám do toho lowa. Big box, pojď, třeba je nad nic. Low, 100 coinů, low, chtěl říct low, pojď ty. Sakra, dneska se nám vůbec nezářství. To si dávla dneska. Asi kolet, já bych chtěl kolet. Já bych chtěl strašně Byrona. Byrona, to je nezaký dobrý, až teď se nám tady na ulova. Kulový, samý kulový, za mi kulový. Ty lova musí otevřít ty. Lova? Mhm. Samý kulové! Konečně, já už napadl. Tak, ještě si to udělám screenshot. Jsme si ho jak kdyby koupili, ne? Jo, no. Mám třetí chromatik ze 4, jen jednu chromatiku, teda za tento rok. Tak, pin. Big box. Podělej, načetni se. Pojď, bum. Trojka, sakra, nic. A pin. Zvláštní pin, tak pojď kýkat ty megabox, pojď. Sakra. Poslední megabox, no, poslední už myslím, že jo. Big box. Nic. Pin. 100 tokenů hodím teda na Lua, nebo já nevím, jak bych to měl vyslovovat, tady čo? Low, dobře. Boom, tokeny, ještě jsem viděl vzadu nějaké tokeny, jo, tady jsou, tady stovky. To hodím taky na Lua, dneska ho možná vymaxujem, ale to nevím. Tak, 100 tokenů a už asi žádné, jo, ještě 50, takže se hodím už na Leona, Třeba Leona taky, Leona hraju taky hodně. Já jsem viděl, že ne. 50 na Leona, tak Leona, tak 200 coinů. Pojď tu radou štejka ty, pojď dál. Pojď tu radou štejka ty, Jirušo. Leon. Tak pojď tu radou štejka ty. O, tak to vypadá hezky. Okay. Jo, to jo, ten si dám. Vždyčka. Tak dál. Big box. Big box, už to kolavý, jak známe. Big box, pojď. Bum, tak víc. Ty powerpointy potom hoď na toho, víš to, Lowa. Pojď megabox, pojď. Počkej. Nebo zavřem oči, zavři oči. Já taky zavřu. Tak powerpointy asi hodíme na, no, hook mám na 220, no, tak asi na low a potom na Leona, pin, to je zvláštní pin, jak se točí, no, big box, 3, 2, 1, tak, big box, pojď prosím, něco dobrýho, to ale mě si nic dneska lidi padnou, to je smůla, nic, pin, jenom 200 coinů, já obrovím dneska mega moc coinů lidi, low, pin, lowa. Kačet, konečně něco, barley kačet, super, konečně. Už mám dávno, já jo? Mám pár nových kačetek. Konečně aspoň něco. Pojďte tak ty pointy už hodím na Leona. Jo. Takže pin na big box. Pojď prosím, 3, 2, 1. Trojka, prosím. Je trojka, pojď to pak nic, teda neslyčí, neblítá nějak. Poslední mega, protože si necháme až nakonec. Přesně tak.
nic, Big Box, pojď, nic, dvojka, poslední. Kam pojď otvírat ty, pojď to otevřít ty. Prosím, se nedíváme. Já zavřeme prst. Leon. Sakramensky. Tak nic, neba, ale... takže tady nic není. Jo, kdybyste se chtěli připojit do mého klanu, jmenuje se Naruto Boy, tady by něco. A my si zahraju asi s Lowem, jo, spíkače tady je. Jo, sleduje ten Naruto Boy. A se s ním kartanle, takže potom. Že tady... tam, že říkal tohle. Jo, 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 to vím. Takže, zesilím ho. Já mám 4000 coinů! Já můžu, z toho screenu, lidi, já z toho screenu. Ne, screenshot. Screenshot! Pojď screenshot. Jo, konečně, super. Tak ale mega moc coinů, kámo, my máme dneska mega moc coinů. Takže na 5-6, super, a taky lowa. Kámo, low, pojď, pojď, jdeš do hodně velkým poweru. Jdeš na 5, na 6, super zase. Ale já teďka nevím, co můžu dělat s těma coinama, 3000 coinů. Já jdu něco zasílit ještě, počkej. Edgara. Jdeš na 5, super. Bibi, beru na 8. Potom berem ještě, koho bys mohl vzít. Mzačku na 6. A je zbytá. Na Majka. A jde rovnou na 8. Edbita, už nám došly kojiny, ale máme hodně zasilených. Dua? Dua oka. Jo, já hnedka beru, kámo, s Lowa. Ona to má. Ne, koho chce, já mám ona 6, kámo, tady bude silnej. Tak koho chceš, Spajka, dobře. Jsem ready. Kam já poprvé s tím hraju za Low, já jsem ho vůbec neskoušel v tréninku, nebo jak se jmenuje přesně. Tréninku, tam víš co. Jo. Tak nevím, nevím, tak snad nám to půjde, on má skoro 4000 HP. To je nejlepší, že on jak střílí, tak on pokud tam mražuje, no to je dobrý, no. Jak Franková ta... Jo, obelita, no. Ukáže, on má obyčejných útoků. Jo. Já nechápu, co má dělat. Stále jsem nepochopil tu věc. Zabil jsem, pojď sem kolet, najde jsem. Pojď sem kolet, pojď sem kolítko. Kolítko, kolítko, učítej si, učítej si. Jsi ještě nikoho netrefil. Jsem nikoho zahrnul, jak trefil, jo? Já ne, ty jo. Tak nic, škoda. Jakože když na tom jdeš, tak tě uklouzují, úplně uklouzují. Že se neovládáš. No třeba, no. No jo, tak to se to dá říct. Jo, po sanečně to líbilo, dejte like, odběr, znamená, ještě nekončíme. Tě už natáčíme kolik, počkej. Už 8 minut, co dost. Jo, no ale nám nic nepadlo, kromě kačetu a low, a ten low nepočítám, no. A to je škoda z 8 megaboxů, kámo, to je za vlastní. To je smůla. No. A pár biboxů. No, 5 nebo kolik jich tam bylo. Ale by bohl aspoň padnul ten káček, aspoň. A ty piny si potom ještě hodím, ty piny. Mě zaseká. A znamená to stejné kámo. Já mám teďka takový pin. Tak, mám tady Edgara, teda Byrona. Barona potřem. Sakra, dal jsem. Cože to? Tak to úplně nešlo, kámo. No já jdu ještě jednou, kamo, musíme to snad už dáme. Já na Olovi budu vytvořovat pohádku. To je smůla. A ty nemůžeš jít do minusu, protože jsi s ním ještě nic nevyhrál, že? Jo, no. To se má. Dobře, aspoň výhoda, no. Mně se to utrácí třeba po... Po nevím kolikať, já nevím, kolikať ho mám hranku, ho, ty. Nevím, po kolikať, ale určitě potřeb. Edgar jde na střed. Je tam ještě někdo, je tam například Bibi. Zakrány taky. Zakrány taky. Zakrány taky. Zakrány taky. Já jsem umřel Mzačkou, kámo. Mzačkou. Vydrž, kámo, vydrž. Ne, utíkej, hned utíkej, kámo. 6, vydrž 5 sekund, 4, 3, 2, 1. Utíkej, Ríšo, nebo prostě běž po to pičíčko a vem ho. A zabije. Zabij ty mrňavý hajzlíky.
dej jim ještě mu. Edgaro, dej mu, dej, ne! To, dej, ne! Sakra, mensky, to je smůla. Ale plus 3, 4 teda. Tak, aspoň já mám 4. Aspoň tak. Jo, asi jo, ale mi svítí jméno, kamo. Jo, nevím. To je díky tomu, že máš ten Broupas. Jo, tak to ho nevím teda. Je už chybí jen kousek on další ten týr, už co. Takže ty jsi tak daleko. Já na 66 budu za chvilku. Já na 68 už. No tak, a já budu na chvilku Kinglova. A bonus bobby nebo big boxy. A další megabox a pimpek. A ještě 500 těchto star pointů. A tady mám 1000 star pointů na někoho hodit. To nevím ještě komu hodím. Na kolikrát se máš Glowa? Na 6. Leona. Na 6. Na oba dva bych dal Já bych těmu, jo, ten štít, víš to, mu chrání nějaké ty sekundy štít, že když ho něj trefuješ, tak bych měl úplně ten začátečnický štít. A toto je nejvíc, co musím dělat, tyhle dvě gadgety a tam na Leona. Já bych tam mít toho klona, už jen jednoho ze síl, budu mít jeho klona. A potom tady jsou tyto rychlejší a ty oči nevím, co dělají. Že vám všechny vidí. Asi jo. Jo, fakt? Ne, že vám vidí. Jo, tak to jo. Tak já jsem ready. To se jsme chtěli, ano. To si myslím. Ne, koučeš. Asi tak Spike, ale to nedobrý. Ok. Ach, jo. Já nevím, koho mám vůbec teda vylepšit. No já taky ne. No já už jsem vylepšil hodně toho. Ale 4000 korun, to je snad nejvíc, co jsem kdy měl. Nebo skoro 5 už, malu, jak tam bylo. Jo, tady je mega moc šestej, běž tam, rychle, jdem tam. Jo, já tady jdu. Rudolní. Je po mně. A myslíš, že po mně ne? Je po mně. A myslíš, že pro mě ne? No po mně je to... Sruč, který tam právě skočil, ale to ukeři. Já vím, ale za chvilku se ani půjdu. Já mám jeden power, víš jo. To je málo. A máš ho na šetce, kámo. Jo, já vím. No to je jedno, jdeme z buči, jsme jedni, neodejdou. Je tam někde. Je tam, 8 pavrů, tak to nevím. Kdo to je? Daríko dole, 9 pavrů, sakra. Jo, to bych mi nemohl dát Daríče, ale druhé mi jste v poho. To byl bot, se jmenoval bot. Bot robot. Jo, no. Super, 60 tokenů. Tak já pokud se vám dnešní video líbilo, dejte like, odběr a zvoneček. A pokud jsem se... Jo, ještě ty mám otevřený, počkejte lidi, ještě takový, ještě mám jeden Bimbox a coiny. Tak, coiny to nevím, jestli teďka využím, ale pojď. Prosím, trojka. Yes, pojď. Zkusím se coiny, tak asi nebude mít neba. Ale pokud se vám dnešní video líbilo, dejte like, odběr a zvoneček. A já se s váma loučím a u dalšího videa, tak čau.